Kámo, tohle už zašlo moc daleko. Už nás ty svině podezřívají. A pokud dáme výpověď, budeme velmi podezřelí. To mě taky napadlo. Tolik jsme mu věřili a nakonec nás podrazil. Ale buď rád, že nás tehdy toho večera nepoznali. No, to jo. Se divím, že jsme se tam ještě dokázali vrátit. Kdybychom se tam nevrátili, tak bychom byli podezřeli na to tata. No, to je fakt. Dívej se, kde musíme žít. V tomhle ohyzném bytě. Všechny zdi máme opryskané. A máme prachy na renovování? Nemáme. Vidíš to? Nemáme. Toho hajzla musíme dostat, nebo nám naši šéfové pěkně zatopí. To je fakt. Nikdy nevěř prašivým Čechům. Z toho jsem se už poučil. Ale toho hajzla dostaneme. Se divím, že jsme mu na ten debilní nápad přistoupili. No jo, ale já to nechtěl dělat. Ale vůbec, kdo ví kam emigroval? Zpátky do Česka, ne ty vole, když je to Čech. Tak co teda chceš vymyslet? Hele kámo, něco bych už měl. Nelíbí se mi, když se tak směješ. Kde je? Kam šel? Honzo? Co tady děláš? Dobré ráno, zlato. Dělám ti snídaní. Dobré ráno. Co tak najednou? Víš, celou noc jsem přemýšlel a jsem rád, že čekáš, děťátko. Takže ti to už nevadí? Právě naopak. Mám strašnou radost. Si říkám, přece je blbost to stále odkládat. Už je nám přes 30 let a svobody jsme si užili dost. Až moc. Až moc. Přesně tak. Je čas na změnu a vyzkoušet si to na vlastní kůži být rodičem. Tu starost. Ty, já hledím, co se s tebou stalo. Nevyměnili mi tě někde? Možná jsem byl osvícen paprskem štěstí. A co pak jsi mi udělal na snídaní? Omeletu. Je, ty jsi mi udělal dneska radost. To jsem rád. Tu první omeletu jsem spálil. Ale ta druhá se mi už naštěstí povedla. A jak krásně voní. Myslíš ta spálená nebo ta v pohodě? Myslím ta v pohodě. A tak to jo. Tak ochutnej, snad se mi povedla. Opravdu moc dobrá. Dneska jsi mi udělal krásné ráno. No, tak u jídla se nemluví, takže dobrou chuť. Dobrou chuť. Co budeme dělat? Už nemáme ani naději. Naděje umírá poslední přece. Jo, tak ta už umřela. Ani ty radiátory a světla nám nevynesly pořádné prachy. Byl to pitomý nápad. Tvůj? Ano, můj pitomý nápad. Už nám zbývá jen měsíc. Musíme nějak ty prachy splašit. Karle, to zvládnem. Já už jen doufám. Takhle jsem nečekal, že to až zajde. Tak to jsme dva. Hele, Jimmy, jdi dolů, my ti ty pytle budeme házet. A ty to budeš okamžitě nakladat do auta. Jasné. Sorry, hoši, ale děkuji, že jste mi pomohli. Ty jo, na to jsem nepomyslel. To je pitu, ty vole. My budeme bohatí, kámo. Ten stres mě zničí. Je jen jediná možnost, jak z toho ven. Nedokážu to. Jsem na to krátkej. Proč je se zabít takový problém? Hele, hoši. Víte, co je vůbec v tom skladě nad námi? Nad námi je přece sál, ne?
Tam se odehrává to taneční, ne? Myslím, že jo. Myslím, ten sklad na dvorku nahoře. Jo, tam ti chlapíci něco schovávají, ne? Přesně tak. A mě by zajímalo, co přesně tam schovávají. A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. To je strašné. Kdy už ten stres skončí? A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. Jsi blbý. A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. A ty to tak potřebuješ jeden? Přesně tak. Jste blbý? No. Proč pořád slyším ty hlasy? Právě jsem přemýšlel, že bychom si jich pár sebrali a vypadli odsaď. To nejsou oni. To nemůžou být oni. To nemůžou být oni. Ne. Ne. Václave, jsi doma? Jo. Ahoj, Petro. Čau. Děje se něco? Ne, ne. Všechno je v pohodě. Tak jsem si říkala, jestli bych nemohla přijít na kafe. Po smrti Petra jsme spolu nemluvili. Jo, jo, pojď dál. No, já nevím. Nevypadáš dneska moc dobře. No, to je asi z toho gauče. Dneska jsem totiž spal na gauči. Takže mohu dál? Jo, pojď. Co je? Ty máš pistoli? Mám jen na sebeobranu. V Anglii si nemůže být člověk ničím jistý. Třeba tě může někdo z rohu okrást. Václave, ty jsi nikdy neměl zbraň. Já vím, švagrova, ale to je taková pojistka. Proč jsi tady vůbec po těch letech přijel? Jsem ve strašném problému. A já nevím, jak dál. V jakém problému? Já ti to fakt nemohu říct. Rozhodilo by tě to. Řekni, co se stalo. Třeba to nějak vyřešíme. To se nedá vyřešit. Bylo by to daleko horší. Prosím. Tak dobře. Pojďme ke stolu. Jednoho dne jsem se nudil. A tak jsem se chtěl kouknout přes okno do skladu. Nebyl jsem si jistý, co tam je. A tak mě lákalo se tam podívat. Všechno to ale začalo jednoho večera ve společenském domě v Londýně. Já a my kolegové z práce jsme se šli bavit. Juhu, strike, vole! No počkej, ještě uvidíš. Ja. Hej, jako, do prdele. Hele, já se tu můžu dívat i na televizi. To je na skore, vole. Aha, ale jen mě štve, že je vysoko. Nemůžu to přepnout na MTV. Měla by tam hrát ta 50letá Gaga Lady. Lady Gaga, ty vole. Jo, vlastně. Letos Lady Gaga slaví 50. Jahoo! Juhu! Pak jsme si koupili pivo a v tu chvíli to začalo. Hele, hoši, víte, co je vůbec v tom skladě nad námi? Nad námi je přece sál, ne? Tam se odehrává to taneční, ne? Myslím, že jo. Myslím, ten sklad na dvorku nahoře. Jo, tam ty chlapíci něco schovávají, ne? Přesně tak. A mě by zajímalo, co přesně tam schovávají.
A ty to tak potřebuješ vědět? Přesně tak. Tam se nedostaneš. Přesně, vole. Ale kalme na to. Rozhodně toho večera tam nechtěli jít. Ale další den už to bylo jiný. Hej, hoši! Co je? Uklízím ten bordel po těch lidech. Ježiši, tebe to včera nepřešlo? Pojďte sem. Ježiši. Čech pár minut nás nezabije, ne? No dobře. Na co se teda máme podívat? Vlezte si na ty bedny a čumte. Vidím tam nějaké skříně, reprák, no prostě nějaký harampádi. Podívej se pořádně. No. No. Co tam je? Zdá se mi to? Nebo tam vidím pytle plné prachu? Co? Prachy? Právě jsem přemýšlel, že bychom si jich pár sebrali a vypadli odsaď. Prachy. Hochu, ty chci. Ale tam se nedostanem. Jste blbý? Krást mafiánům prachy? Hele, ty obře. Víš, co jsou to prachy? Vím, vole, ale nechci skončit se zaraženou kulkou v kebuli. Hele, za ty prachy bychom si mohli ten byt zrenovovat. Vy jste blbý. Hele, vole, nebuď blbej. Vidíš, i tady Jeff má rozum. A kdy to teda chcete udělat? Mě se ptej, spíš tady Václava, ne? Ten už to kdo ví, jak dlouho plánuje. Chtěl bych to udělat dnes večer. Vezmeme dodávku a naložíme několik těch pytlů. Dobrý nápad. Vezmeme tu tichou vrtačku a rozvrtáme zámek. A potichu přeneseme ty pytle do nákladňáku. Přesně takhle jsem to měl vymyšlený. Takže hoši, tento večer začne honbou za pokladem. No a večer jsme se do toho pustili. Opatrně, netlač do toho tolik. To moc nepíští. A hlavně nezlom vrták. No to by ještě scházelo. Tak co, Jimmy? Všude klid? Jo, jo. Ale snažte se to trochu zrychlit. Cítím se tu na ráně. Nemůžu do toho tak tlačit. Ještě zlomím vrták. A je to. Já! K čertu! Ten zámek je horkej. Neřví tak. Jo. Sakra. Hele, Jimmy. Jdi dolů, my ti ty pytle budem házet a ty to budeš okamžitě nakládat do auta. Jasná. Ty jo, to je pytl, ty vole. My budem bohatí, kámo. Tak dělej, nevykecávej se a pojď házet ty pytle Jimovi. Teď jo. A tak jsme ty pytle házeli z balkonu kámošovi, který měl ty pytle nakládat do nákladňáku. Házím. Super. Ještě, že tu nemají bezpečnostní zařízení, ty vole. Ty jo, na to jsem nepomyslel. Udělal si zásadní chybu. I mistr Tesař se někdy utne. Pak, jak jsme to měli hotové, mě napadla jedna věc. Sorry, hoši, ale děkuji, že jste mi pomohli. Cože? Do! Co jsi to udělal? Sakra, co to? Někdo krade prachy, střílej! Do hajzlu! Mami! Ne! Vylez, parchante! Ne.
ten hajzl nás podrazil. Dělej, stávej, za chvíli tu bude kopa mafiánů. Dělej, zlu. Dělej, s druhým zadem. Krysa jedna. Kde mám sakra ty klíče? Vypusťte psi. Kurva. Dělej, nebo nás sežerou. Nechtěl bych být zežran psem. Už to mám. Z druhé. Co jsi udělal pak? Hned, co jsem se od tamo vytratil, jsem jel hodně daleko. Přespával jsem v motelech a pak jsem si koupil letenku a odletěl jsem na letiště Václava Havla. A doufal jsem, že se s vámi ještě uvidím. Opravdu ses do něčeho takového zapletl? Bohužel. Chtěl jsem pořádný prachy. A já jsem si říkal, jak to, že máš za takovou chvilku pořádně vybavený byt. Proč vždycky musíš lítat v problémech? Moc toho lituju. Už trpím depresemi, že si mě jednou najdou. Zavolej na ně policii. Jen to ne, Petro. Šel bych do basy. A oni by to nenechali jen tak. Později by nás oba zabili. Já už půjdu. Jak si mi tohleto zkazilo náladu? Já to chápu. A Petro? Ano? Slib mi, že nebudeš volat policii. Přece tě nenechám zavřít, ne? Musíš se s tím poprat sám. Já vím. Já děkuju. Čau. Čau. Horší už to být ani nemůže. Vstávat, chalani! Ty vole. Říkal jsi něco? Ne, nic. No proto. Ať vás vidím do 5 minut v úborech na hřišti. Dívej, co jsi mu ty vole udělal. Co je? To je vtip? Tak až jsem ho nezmlátil. Co je? Podíval se v poslední době do zrcadla. A co jako? Jak to, že máš takové modřiny? Takhle jsem tě teda nezmlátil. Víte co? Nechte mě bejt. Tohle si přehnal, Dušane. Já jsem ho takhle nezmlátil. Sám si byl u toho. Ty vole, a víš, že máš pravdu? Tak kdo by ho mohl tak zmlátit? Asi se s někým nepohodl. A víš co? Jdi do háje. Nebudu se tu zdržovat s takovým volem jako si ty. Bez tak si ho někdy ještě dobil. Raz, dva, raz, dva. Docela mě někteří z vás překvapujete. Díky, pane. Myslím ty, co dělají kliky. Dobrý den, Otto. Dobrý den. Na procházce, paní ředitelko? Ano, ano. Oh! Steňku? Pojď sem. Ano. Ježiši, ty vypadáš. Kdo ti to udělal? To je dobrý, paní ředitelko. To není dobrý. Kdo ti to udělal? Dušan. To není pravda. Pokud vím, tak jsi mu dal pár pěstí tady na hřišti. Ano, ale jen pár. A většinou do břicha. A kokosa do hlavy, když stával ze země. Tohle budeme muset řešit. Pojďte oba dva se mnou do ředitelny. To je dobrý, já to nechci řešit. Ale to se... Mlčte oba dva, už nechci slyšet ani slovo. To snad není možný. Ticho, zpratku jeden. Co tu všichni sedíte na Turka? Cvičte, haranti. A proč necvičíte s námi?
Nevzal jsem si úbor. A za to, že se tak staráš, si tu rozcvičku hezky prodloužíme. Tady oba počkejte. Připravím se na výslech a pak si vás budu po jednom vyslýchat. Proč se ty hajzle nepřiznáš? A v čem? Vždyť to viděli všichni, že jsi mě mlátil. Ty něco tajíš. Nikdy jsem nikoho takhle nezmlátil. Tak jeden ať jde ke mně. Půjdu já. Co? Mně to je jedno. A Dušan Ferko, posaď se. Je ta lampička dobře nakloněna na tebe? To je reflektor. Sklapni, smrade! Co chcete přesně, abych řekl? To, že jsi zmlátil Zdeňka na hřišti, je pravda? Ano, to jo, ale... Dost ale! Pěkně postupně. Takže jsi ho zmlátil. Ano. Ano, totálně mě zmlátil. Mám modřiny všude. Jak tě přesně mlátil? Dal mi několik pěstí do obličeje. Jak jsi ho přesně mlátil? No, dal jsem mu jednoho kokosa do hlavy a pak jsem ho slabýma ránama mlátil do břicha. Dušan říkal, že ti dal jednoho kokosa do hlavy. Je to pravda? Není. Dal mi pořádné ťavky do obličeje. Jak to teda bylo? Tak jak vám to říkám. Tak jak vám to říkám. Je to nějaké zamotané. Dušane, za to, co jsi provedl, tě čeká týden samotky a budeš uklízet měsíc tělocvičnu. Skvělý. Tak jak to proběhlo? Odveďte Ferka na samotku. Tak pojď, chlapče. Já jsem nevinej. Já jsem nikdy nikoho takhle nezmlátil. Sklapni. Tak lezu. Au. Já jsem nevinej. Au. Šmejde. Musím se odsud dostat. Víš, Luci, já jsem se ti přišel omluvit za ten včerejšek. Bylo to ode mě hrubé. Já bych jsem se ti taky chtěla omluvit, že jsem ti dala těch několik facek. Ale prosím tě, už to na mě nikdy neskoušej. Já se moc omlouvám. Nevím, co to do mě vjelo. Já už mám na tobě oči už dlouho. Už jsi mi to jednou říkal, Davide. Ale mám Zdeňka. A ty ho máš za to, co udělal, pořád ještě ráda? Já ani nevím. Nemůžu stále tomu uvěřit, že něco takového udělal. Budem zase kamarádi, Luci? Teď my jsme stále kamarádi. Jen se párkrát hádáme, to je všechno. Obejmem se, ne? Proč? My jako přátelé. Ach jo. Oh, Cože? Jsi příjemná na dotek. Dost, dost. Hej, kámo, jak je možné, že jsi tak dobitej, když ti takové rany nedal? Později jsi mě odchytil a zmátil mě ještě víc. I když měl včera trest? To se mi nezdá. Něco mi tají, Zdeňku. Já ani nevím, jestli ti mám věřit. Ale kámošovi by si to mohl říct. Jenže ty nejseš můj kámoš. Nikdo tady není můj kámoš. Tak já nejsem kámoš? Mhm. Jdi k čertu. Počkej. Naser si. Ježiši Maria, za co tohle všechno jako? Thank you.
Vypadá to, že se to konečně nějak pořádně hne. Tak jak slouží záchod? To se mě budete ptát každý týden? No, říkal jsem si se ženou, že bych si ten geberit taky pořídil. No, trošku se ta nádržka začíná trhat ze zdí. Je špatně obezděná. A záchod jste nepolepil silikonem. Ty, já si říkám, že jsem na něco zapomněl. Proto jsem se každý týden ptal, abych věděl, co to přesně bylo. No, budu to chtít dát do pořádku. Nedal jsem vám prémii jen tak pro nic za nic. Ahoj, tati. Jak se máš? Co tady děláš? Chtěla jsem se kouknout, jak to tady vypadá. No jo, ale tady nemůžeš být. Tady můžou být jen ti, co tu pracují. Ty tu taky nemůžeš být. Jak to? Ty nepracuješ. Dobré, no. Já jsem šéf. Já musím dohlížet, jestli to jde přesně podle plánu. Aha. Chceš něco? Nechceš si se mnou hrát? A co chceš hrát? Jen tak si zasvingovat. No, tak jdem. Ale na chvilku. Jasně, tati. Já se ti, tati, poblinkám. To je dobrý. Hlavně jak ty zvratky odletí jinam. Tati, to už stačí. Tak dobře. Mně je špatně. Ježiši, ty jsi někomu poblila pneumatiku. Pojďme odtud. No, už jsi to ze sebe vysypala? Chceš znovu roztočit? Jasně. A sakra, už jde. Myslíš, že nám dá ještě měsíc navíc? Doufejme. Běž tam ty, Karle. Drž mi palce. Držím. A, pan Procházka, dobrý den. Dobrý den. Tak jsem si přišel pro ty peníze. No, mě jaksi nemáme. Jak to sakra? Nemohl byste ještě měsíc počkat? Dal jsem vám na to 2 měsíce, takže ne. Říkal jsem vám to tehdy jasně. Prosím. Ne! A vůbec, vydělali jste něco? Jen 8 000 korun. No, tak ty si hezky vezmu. Takže trvám na tom, abyste se do 5 dnů vystěhovali z bytu. Ale my vám ty peníze splácíme. Jak jsme vám to z důchodu mohli tak rychle jako splatit? To mě nezajímá. Přineste mi těch 8 000. Ano, pane. S takovým tónem se mnou nejednejte. Nebo budu chtít, abyste se vystěhovali okamžitě. Pavlo, kde je těch 8 000 korun? V ložnici v komodě mezi ponožkama. Skvělý. Použijte ponožky. Chceš mě zabít? Tady jsou ty zpropadený peníze. Tak tady to je. A můžete si s něma vytřít. Vy víte co? Ani nápad. Porcelánové prase už na ně čeká. Tak ať vám kvičí. Díky, díky. Takže máte 5 dnů na vystěhování. Naschle. S Bohem, plesnivče. Karle, je to možný? Ty jsi to slyšela? Slyšela jsem každý slovo. No, tak jsme prohráli. Jsi spokojen, Bože? Skoruješ. My pro něj šetříme. Děláme, co můžeme. A on tohle. To není člověk. Tak si pomalu zbal hadry. Za chvíli se stěhujeme. Já si pustím pevnost Bojard. Prima cool. Prima cool. Nebuď cool a buď cool. Právě se přijíždí strapnit 5 ubohých uzlíčků kostí z Warwickshire. Málem bych zapomněl.
Sakra? Co je s tou bednou sakra? Co se stalo? Ten zmetek nám zřejmě vypl elektřinu. Tak tohle už je moc. Tak co? Jede Karle? Jo, teď už jo. Ani na Bojarda mě nenechá se dívat. Televize Prima uvádí Pevnost Bojár. Pane, máte ještě zájem o ty ukradené peníze? Ukradené peníze? Vy o tom něco víte? Mám informace o tom člověku, co vám ty peníze ukradl. A to mi říkáte až teď? Teď už je to pár měsíců, co se to událo. Dozvěděl jsem se to tento týden. Můj kámoš zjistil, kde by pravděpodobně mohl být. Už ho hezkou dobu hledáme, ale stále ho nemůžeme najít. A proč se do toho staráte? Kdybychom se dohodli na ceně, mohl bych vám dát podrobnější informace. A kolik by to jako mělo být? 1 milion liber. Tak to by šlo. Jsme dohodnutí. Přines Parkre 1 milion liber v hotovosti. Ano, pane. Takže vy opravdu víte, kde sídlí? Nevím to přesně, ale vím, že v tom státě 100%. To mě těší. Tady máte, pane. Tak tady je přesně 1 milion liber. Chcete si to přepočítat? Budu vám to věřit. A teď prosím tu informaci. Je, tolik peněz. Prosím tu informaci. Je, ten Schmidt emigroval do České republiky. A to do hlavního města. Jaký je to město? To nevím. Sakra, jaké je hlavní město Prahy? Teď jste to řekl, pane. No jasně, Praha. Já věděl, že ten název mám v palici. A přesnější informace neznáš? Bohužel, pane. Děkuji za informaci. Kvůli tobě mi vychládl salát. Ne. Zbavte se těla. Jistě, pane.